Hornáčová, na klavír zahrál pan Václav Vedral. Dovolte mi, abych vás jménem městské části Praha 7 co nejsrdečněji přivítal v těchto slavnostních prostorách auly Fakultní základní školy umělecká při dnešní slavnostní příležitosti. Tou příležitostí je udílení cen městské části Praha 7 a ocenění zastupitelstva městské části Praha 7. Jaký je možná mezi těmito na první pohled obdobně znějícími oceněními rozdíl, se dozvíme v průběhu dnešního večera. Ceny městské části Praha 7 jsou dány zakotveny dokonce v zákoně, za jakých okolností se udělují, jakým osobnostem se ceny městské části dávají za ten trvalý, dlouhodobý, výrazný přínos k rozvoji městské části či k šíření jejího dobrého jména a za například důležité kulturní, sportovní, důležitá či jiná díla. Co se týče ocenění městské části Praha 7, to je do jisté míry novinka. My jsme se v tomto roce obrátili na, mohu do jisté míry můžu říkat i vás, protože někteří z vás, kteří nominovali, jsou s námi stále na veřejnost, aby nám posílala své návrhy, koho ocenit za nějakou záslužnou činnost, kterou v Praze 7 učinil či dlouhou dobu činí. K tomu se ještě za malý okamžik dostaneme. Já samozřejmě za pár chvíl přivítám zde pohodu také starostu Prahy 7 Jana Čižinského a přikročíme k samotnému ceremoniálu udílení ocenění zastupitelstva městské části a ceny městské části Prahy 7. Ještě předtím, vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych na pár chvíl přivítal toto pohodu hudby.
Jakub Pračová, Jaroslav Hudrák. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal ještě jednou se slečnou Michaelou Mochnáčovou, se v tuto chvíli rozloučíme. Pan Václav Vedral zde s námi za klavírem ještě na malou chvíli zůstane, respektive proč na malou chvíli zůstane s námi po celý tento program, až dokonce bude svou hrou doprovázet dnešní slavnostní večer. Já už jsem tu tak trochu nastínil, o co tu dnes půjde, aby pozvání na tu dnešní akci samozřejmě dobře víte, proč jste tady. Oscar Wilde když si napsal, nikdy se neptám druhých lidí, co si o mě myslí, už tak mám o sobě dost vysoké mínění. My na to jdeme trochu jinak, my se ptáme druhých lidí, co si o nás myslí na radnici, nemáme asi tak vysoké mínění jako tento vynikající spisovatel, ale v tuto chvíli jsme na to šli ještě další cestou a zeptali jsme se přímo vás, veřejnosti, občanů Prahy 7, ne co si myslí o nás, ale o vás, o svých sousedech, známých, blízkých, o těch, kteří se tak trošku, bych mohl použít takové malé kliše, dají nazývat všedními hrdiny, či hrdiny každého dne, každého každodenního života například. A přišla nám celá řada velmi zajímavých nominací, velmi zajímavých typů a my jsme přizvali ty z vás, které schválili nejdřív, protože schválením radou a zastupitelstvem dnes sem do Fakultní základní školy Umělecká na toto velmi příjemné setkání, abychom vám poděkovali a předali ocenění zastupitelstva městské části Praha 7. Dámy a pánové, dovolte mi nejprve přivítat zde na pódiu pana starostu městské části Praha 7 Jana Čižinského. Hezký večer, dámy a pánové. Vítám vás v jednom z nejreprezentativnějších prostor naší městské části v Kapli základní školy Umělecká a jsem velmi rád, že jsme tady takhle sešli. Přibližně před měsícem byl u nás v Praze 7 věhlasný americký psycholog Philip Zimbardo. Na mě to udělal velký dojem. Ten člověk desítky let zkoumal, co se děje s člověkem, že se stává špatným. A na stará kolena se opět začal věnovat tomu, co je potřeba, aby se s člověkem stalo, aby se stal dobrým. A já jsem velmi rád, že tady můžeme dnes ocenit ty z vás, kteří se na tom správném místě rozhodli k tomu správnému činu, žáci, kteří zavolali pomoc, člověka, který sice nemá domov, ale má pohotovost a srdce na správném místě a opět zachránil svého běžního, který potřeboval pomoc, člověka, který rozdejchal někoho v tramvaji. A že současně můžeme ocenit ty, kteří se denodenně rozhodujete znovu a znovu dělat správně, řádně svoji práci, věnovat se svým žákům, věnovat se svým pacientům, věnovat se svým divákům, věnovat se společnosti. Těch ocenění přišla, nebo návrhů na ocenění přišla celá řada. Nemohli jsme ocenit všechny, protože třeba některé už jsme ocenili tím nejvyšším ocením, které městská část umí, a ty budeme potom darovat dále k ocení magistrátu. Ale jak jsem podepisoval dnes ty dekrety, tak jsem byl čím dál hrdější na to, že mám tu čest stát v čele městské části, která má takové lidi mezi svými občany. Děkuji všem, kdo přišli, děkuji všem oceněním za příklad, který nám všem dáváte. Dámy a pánové, já děkuji panu starostovi Čižinskému. To byl ten úvod, to byla ta snažší část, musím říct, pro nás. Já doufám, že viděl mistika i toho zbytku programu, aby se nám to tady nerozsypalo pod rukama, protože vám samozřejmě chceme poděkovat a poděkovat důstojně a hezky. Já pevně věřím, že se nám to podaří. Proto, dámy a pánové, nyní můžeme zvolna přikročit udílení ocenění zastupitelstva městské části Praha 7. Ta ocenění byla rozdělena do několika kategorií. Já nejprve přečtu název té které kategorie a poté přizvu všechny, kteří v dané kategorii ocenění obdrží. Budu číst vaše jména a poprosím vás, abyste se postupně zvedali, tak jak vás budu číst v tom pořadí, přicházeli k nám na pódium, kde najednou obdržíte
rukou starosty Prahy 7, ocenění městské části Praha 7, nějaké drobné dárky od radnice také a nemohu zapomenout i na letecké knihkupectví Kosmas, určitě všichni dobře znáte, které se také připojilo se svou gratulací a posílá prostřednictvím nějaké pěkné knížky. Tedy dámy a pánové, já poprosím pana starostu, aby se přesunul z volna k pianu. Nebude hrát, ale možná nevím, uvidíme později. A v tuto chvíli mi dovolte, abych mezi nás pozval ty z vás, kteří získají velmi důležité zásadní ocenění. A sice ocenění za záchranu lidského života. Dámy a pánové, dovolte mi, abych mezi námi přivítal a pozval jsem ke mně na pódium slečnu Valentínu Jarošovou. Ještě jednu laureátku tohoto
ocenění, kterou je paní Klára Cibulková, která se nemohla dostavit, nicméně cena jí už byla předána, pokud vím, pokud ne, tak určitě brzy bude. A paní Klára Cibulková ji získala za iniciativní a obětavou činnost ve prospěch rekonstrukce školního hřiště při základní škole Tomáše Garrigua Masaryka na Proterově náměstí a pořádání sportovních a osvětových akcí získání prostředků na obnovu tohoto hřiště. Aspoň na dálku, posíláme gratulaci. Nyní, dámy a pánové, se posuneme ke čtvrté kategorii, a to jsou ocenění za dobrovolnickou činnost. Dámy a pánové, dovolte mi mezi námi přivítat pana Karla Forsta, magistra Zbyňka Vánka, paní inženýrku Eukratovou, pana magistra Michala Švarného a pana magistra Františka Tichého. Pan Karel Vos získává ocenění za jeho dlouhodobý přínos oblasti dobrovolnictví. Sám se aktivně podílí na udržování čistoty v ulicích a organizuje úklid v okolí metra Vltavská. Pan magistr Mátl získává ocenění za výraznou pomoc na startování podpory podnikatelů působících v Praze 7, za nezištné odborné vedení úspěšného projektu podnikatelského inkubátoru Podnikavá sedmička. Paní inženýrka Koukratová získává ocenění za aktivní a zásluženou činnost v oblasti organizování akcí pro seniory, jako je vedení oddílu turistů, pořádání zájezdů po celé České republice a trénování paměti. Pan magistr Švarný získává ocenění za více jak desetiletou účast na aktivitách hnutí Brontosaurus a v současné době také za jeho vedení a organizaci dobrovolnické pomoci na přírodních a památkových lokalitách po celé České republice. A pan magistr František Tichý získává ocenění za založení alternativního gymnázia Přírodní škola, jehož čele dodnes stojí, a v neposlední řadě za vedení svých studentů k problematice života a tvorby dětí v terezínském getu. Gratulujeme. Dámy a pánové, nyní přistoupíme k páté kategorii ocenění za pomoc v nouzi. Dovolte mi mezi námi přivítat paní docentku Kristýnu Kolvinskou, paní Hanu Schindlerovou. Paní docentka Kolvinská získává ocenění za nezištnou pomoc potřebným, kterou aktuálně vystihuje případ, kdy se obětavě zhostila řešení svízelné životní situace handicapované seniorky. Paní Hana Schindlerová získává ocenění za podporu matek s dětmi v azylovém domě Za papírnou, které opakovaně obdarovává krabicemi plnými marmelád, které vyrábí jejich společnost. Dámy a pánové, velká gratulace a vynalosti. Za zásluhy v oblasti zdravotnictví. Dovolte mi, abych se k nám pozval paní doktorku Jarmilu Olmerovou, paní doktorku Elišku Sládkovou, za 46-letou činnost praktické lékařky v Holešovicích, kde nepřetržitě od roku 1970 poskytuje lékařskou péči na vynikající úrovni. Paní doktorka Eliška Sládková získává ocenění za celoživotní svědomitou, pečlivou a starostlivou pomoc péči o dětské pacienty v Praze 7.
ještě mi dovolte omluvit mezi námi paní doktorku Helenu Korbelářovou, která se rovněž omluvila, nemohla se zúčastnit. I ta získává ocenění zastupitelstva městské části Praha 7 za skvělé výsledky, nadšená hodnocení a obětavý a humánní přístup při práci s dětskými pacienty Prahy 7. Posíláme gratulaci. Nyní přistoupíme k 7. kategorii ocenění zastupitelstva městské části Praha 7, kterou je šíření dobrého jména městské části. Dámy a pánové, dovolte mi mezi námi pozvat a přivítat zde na pódiu pana Ariho Liebermana. Pan Ari Lieberman získává ocenění za dlouhodobé nezištné natáčení reportáží a psaní článků o akcích a událostech v Praze 7, za vedení zpravodajského portálu TV Praha 7 a hledání objektivního pohledu na dění v naší městské části. Gratulujeme. Dámy a pánové, přistoupíme k 8. kategorii ocenění, a sice za zásluhy v oblasti kultury. Dovolte mi mezi námi přivítat paní doktorku Kateřinu Hebelovou. Paní doktorka Kabelová získává ocenění za 20-letou činnost v galerii Scarabeus, pořádání výstav o historii Prahy 7 či uměleckých osobnostech, které tu žili a tvořili, pořádání leteckého masopustu, divadelní představení a celkové oživení kulturní scény v Praze 7. Pan doktor Birner získává ocenění za vynikající práci s mládeží při vedení pěveckého souboru Radost v základní umělecké škole v Šimáčkově ulici. Pan magister Sládek získává ocenění za úspěšnou činnost zbormistra v pěveckém sboru Poeny Leudentes a aktivní a zapálenou práci s mládeží, za níž se mu již dostal ceny Zlatý hlavos. A nyní nakonec, ale rozhodně ne poslední, 9. kategorie ocenění zastupitelstva městské části Praha 7 za zásluhy v oblasti sportu. Dovolte mi sem k nám pozvat paní magistru Evu Mačesovou. Paní inženýrku Evu Petrovou. Paní magistra Pačesová získává ocenění za dlouholetou práci v Domě dětí a mládeže Praha 7 a za založení a vedení velmi úspěšného tanečního klubu Silueta Praha, který za 4 století své činnosti pozbíral celou řadu prestižních cen a medailí, včetně vítězství na mistrovství světa. Ocenění za dlouholetou aktivní činnost v tělovýchovné jednotě Sokol Praha 7, zaměřenou na rozvoj tělovýchovy dětí a mládeže v 7. městské části. Gratulujeme. Dámy a pánové, my jsme vyčerpali ocenění zastupitelstva městské části Praha 7, nicméně náš program rozhodně ještě není u konce. Naopak blížíme se k jakémusi
pomyslnému zlatému hřebu tohoto večera. A sice osedění, nebo respektive předání cen čtyřem významným osobnostem, nejen v rámci městské části Praha 7, ale v rámci celé Prahy i celé České republiky. Dámy a pánové, dovolte mi sem k nám na pódium přizvat pana Richarda Balouse. Pan Richard Balous je zakladatelem a ředitelem divadla La Fabrika. Před lety si dal za cíl vytvořit umělecký prostor, kde budou tvořit převážně mladí umělci. Tento cíl se stal skutečností a divadlo si za dobu své existence získalo silnou převahu mladého publika a velmi silnou pozici na české kulturní scéně. Dámy a pánové, pan Richard Balous. Nyní, dámy a pánové, jsem rád, že mezi námi mohu přivítat další významnou osobnost Prahy 7, pana Pavla Štindla. Pavel Štindl, dokumentarista, který natočil desítky filmových dokumentů, převážně s historickou tématikou, následně si vzal za cíl nemalý projekt přetvořit zchátralé pražské nádraží Bubny v moderní památník ticha, který má mimo jiné cíl připomenout, že osud byli pražští Židé deportováni za druhé světové války do koncentračních a vyhlazovacích táborů. Dámy a pánové, pan Pavel Štindl. Dámy a pánové, jsem také velmi rád, že můžeme mezi námi přivítat
pana Jana Podňanského. Jan Podňanský, spisovatel, herec, zpěvák, autor bezpočtu textů a písní, také by se dalo říct lidový filozof. Jeho písně jsou plné osobitého humoru a je také jedním z velkých patriotů naší městské části, bych řekl. Dámy a pánové, pan Jan Podňanský. Gratulujeme Janu Podňanskému, držiteli ceny za dlouhodobý významný přínos městské části Praha. Gratulujeme ještě jednou také vám všem, dámy a pánové. Přemýšlel jsem, co říct závěrem. Napadla mě slova amerického politika, spisovatele, vynálezce také Benjamina Franklina, který říkal, nejúžitečnější umění je umění být užitečný. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám za městskou část Praha 7 co nejsrdečněji poděkoval za to, že vy všichni jste toto umění dotáhli k dokonalosti. Děkujeme. A nyní, když věřím, že to bude třeba zase trošku takový logistický oříšek, tak jsem přesvědčen, že se nám povede. Protože já bych vás rád ještě jednou všechny, jak držitele ocenění zastupitelstva městské části, tak držitele ceny Prahy 7, přizval jsem k nám na pódium. Ne, aby jsme
si zaspívali, možná pan Vojtanskému zajistřili oči na filmu, ale i na to možná dojde, ale pro společné foto. Já věřím, že to zvládnete být o obtížiny, taškami a květinami a zároveň bych vám přizval také členy rady městské části Praha 7, zástupce naší radnice, aby sem přišli a společné fotografie s oceněnými a držiteli ceny se také zúčastnili a zvětšili si památku na tento příjemný slavnostní okamžik. Tašky, když tak nechte dole, to určitě bez ní. Tak, pojďte sem k nám, všichni určitě to zvládneme. Pan starosta je jako správný kantor příkladem a stojí na stupínku připraven být zatím osvobozený. Zkuste se střuknout kolem pana starosty z jedné i z druhé strany, abyste se nám vešli do záběru. Uvidíme, pan kolega fotograf zvládne vás vměstnat do toho jednoho záběru, ale věřím, že se nám to povede. Tak. Ještě poprosím co nejblíž k sobě. Ano. Děti a ti z vás trochu menšího vzrůstu bych poprosil dopředu, dámy také, aby na vás bylo vidět, tak skutečně můžou děti se i malinko přikrčit. Uvidíme, já pevně věřím, že se nám tam všichni dostanete, že se nám to povede. Ona bude taková trochu adrenalinová fotka, ale já věřím, že to zvládneme. Zkuste se tam vykouknout tu na jednu, tu na druhou stranu, na nějaké fotce určitě budete vidět. Ještě jednou příjemný večer.